No, já jsem teďka těsně před koncertem skupiny Flared ve Vleké na Vlíčku na Strajné Hůřce na magickém tom místě tady. No, kde se konají tradiční horňácké slavnosti. Zdenáku, kdy jsi tady byl poprvé nebo naposledy? Já jsem tady byl ještě, myslím, že naposledy za minulého režimu. Protože bohužel na horňácké já nemůžu nikdy dát, protože přes víkend s kapelou hrajeme. Že? Tak je to tak, že... A vždycky mě to strašně mrzí, kamarádi mi o tom tady prostředíčku vykládají, ale musím říct, že toto prostředí, když se pám dokola, srdce Valacha zahřeje a myslím si, že kdyby praotec Čech vylezl sem, tak zapomene na nějakou horu Řím, protože toto je, tam se byl taky vylezl a toto je daleko krásnější pohled, tady já bych zůstal. Jaký je vztah tvůj k tomu horňácku? Máš rád muziku horňácku, ty? Huce a mám Martina rád, Hrbáča. Mám rád, právě že mám rád muziku, mám rád i tady jsem teďka vyzkoušel nějaké ty durancie. Ne, mám rád víno, mám rád všechno tady z tohoto kraje. Jako, já mám rád celkově folklor a tak tady ten folklor je takový ten jadrný rýzí, je jiný než valašský, ale já se taky řídím podle mé valašské královny Jarmilky, ona říkala Hrachu Horňácko, na to já taky nedám dopustit, takže přesně tak to beru já. No když jste u té Jarmilky, tak jak to s tou Jarmilkou vypadá? Ona už údajně 2 roky s váma nespívá, že no, ale lidi furt se ptají, bude vystupovat, jak to s ním vypadá? No můžu říct, že už nebude, řekala nikdy. Ona vždycky mi říkala, a když jsme třeba říkám, Jarmilko, dáš si po koncertě, už jsme byli tak jako na váto, jsme měli spát, říkám, Jarmilko, dáš si ještě ode mě borovičku Hrachu? Nikdy. Ten se usmál a říká, no, ale tentokrát mi říkala, byl koncert teďka k jejím 85. je to asi téměř 2 měsíce zpátky, a říkala, že už nebude hrát, že opravdu špatně chodí. Ona jinak všechno v kondici, v pohodě, ale špatně chodí a nechce se jí z toho prvního, ona je tak 1,5 patra v baráku, v paneláku na Vsetíně, nechce se jí z toho a pak se jí strašně špatně chodí zase do auta kvůli kloubu. Mm-hmm. Ale já si myslím, v 85. odehrála opravdu ještě koncert, vlastně zaspívala si jenom s náma, jo? Bylo to zajímavé, protože tam byl Bron, byli tam všetci staří, staří legendární zpěváci, tam byla Zdena Straškrabová, Vlasta Gricová, byl tam Josef Lažů, jo? Tam mraky zpěváků špičkových a ten Bron a vlastně Jarmilka tam tak jako samozřejmě vykládala, hodnotila videa, co připravil mladý Janek Roky, tak krásný takový komponovaný program byl k těm narozeninám Jarmilčiným. Ona na závěr říká, a to, že já si zaspívám s tím svým milovaným Flaretem a normálně se tam byl jenom akusticky, já jsem měl jenom kytaru, a Staňa housle a David bubení kachon, ale my jsme měli nachystaní, že Jarmilce zaspíváme za Fukané. Ona říká, okaři, dajme si spolu ty ovečky. Takže my jsme dali ovečky, Jarmilka to zaspívala naživo, čili to bylo, my jsme, protože to bylo chronologicky, tak my jsme byli opravdu v závěr toho festivalu, či lidi vstali, brečeli, tleskali, krásný zážitek i pro nás, jako pro Jarmilku určitě taky. Tím chci jenom říct fanouškům, ať už se neptají Fleretu, ať už se neptají pořadatelů, ať už nechají Jarmilku v klidu odpočívat, ale já myslím, že ona za těch 55-60, já nevím, ona zpívala daleko díl, prostě nadělala dobré muziky a ona už si zaslouží, jak říkala, odpočívat. Kdy začala ona vlastně s váma zpívat? S náma, takhle, s náma začala zpívat, když byla pár let v důchodě. Když měla nějaký... Jako získal, jak se ho získali do kapely, nebo jak to... Jo, tak to byla úplná náhoda, protože já jsem se s ňou potkal jednou a to jsme se jenom tak bavili o muzice a já jsem si říkal, to bychom mohli s tou Jarmilou něco udělat. Uběhlo 5 let, nic se nedělo. Ale potom můj kamarád Lubor Tokoš, herec, ten Luborek mi říká, Hrašku, pojď se mnou na koncert do Jasené, bude tam technik, s Jankem Roky to bude tam zpívat Jarmilka Šuláková, já to tam uvádím, pojď vem děcka a přijď na koncert. Tak já jsem vzal děcka, jeli jsme do Jasené do kostela na koncert a on říkal, zavedu tě aj za tu já babku, říkal Jarmilu. Tak jsme šli s Jarmilkou a my jsme zrovna točili CDčko Zafúkané a měli jsme tam jeden takový text, kde jsem si říkal, to by mohla zpívat i třeba dáma, že jo? No a tak jenom tak ze strany se mi nabídl tu spolupráci, ale vzal jsem mi jako dárek první naše LPčko, to je Vítajte Ogaři. Jarmilka říká, tak za měsíc a ozví, nebo co, tak za měsíc jsem se jí ozval a nejprv říkala, že ne, že ona dělá folklor, co by ortodoxní folkloristi říkali, kdyby hrála s Big Beatem, ale nicméně potom jsem to zkusil asi za 14 dní, ještě říkám, tak nerozmyslel jste si to, Jarmilko, to jsme si ještě říkali, jsme se vůbec seznali, a ona říká,
Ogaři, máte štěstí, že zpíváte ve valaštině. Já to s váma zkusím. No a přijela do toho studia, natočila na poprvé takový valčík Doma nejlepší, co jsme měli, na to CDčko, a my jsme si říkali, tak to je spolupráce. My se tam trápíme, zpíváme kolikrát. Na ty písničky ani nejsme schopni si je zaspívat, když se vymyslíme, a Jarmilka to na poprvé střelí. To by se točili dnesky. Tak jsme i takové hodili malé lanko, byla zrovna doba burčáku, tak jsme si pěkně zburčákovali i se Zuzkou, s dcerou. A slovo dalo slovo, že zkusíme udělat nějaký koncert. No a už se to začalo navršovat a začali jsme jednak vedle lidových písniček, co chtěla Jarmilka, vlastně i pro ní skládat a dělat písničky přímo pro ní. A ty ovečky ona bere strašně za své, protože jasně, že jsme to udělali pro ní, není to žádná lidová písnička, co si všichni myslí, a takových je víc, co jsme pro Jarmilku udělali. Takže ona říkala, že je strašně šťastná, že na konci vlastně své kariéry se dočkala toho, že někdo skládá písničky pro ní a že ty písničky opravdu zůstanou po ní. No a Flaret teďka teda současný, jaký má repertoár, to je jasné. Flaret byl před Jarmilou a bude po ní, to jsem říkal vždycky, my jsme hráli mraky roku před Jarmilkou, já nevím kolik, 13, takže Flaret vyhrával porty, dělal si vlastní repertoár, no a pokračuje v tom dál. Pak ti zavolám. Pan starosto, pardon. A my v tom pokračujeme dál ve vlastní tvorbě. Flaret vždycky byl, jako když jsme si tam vzali ženskou, tak buď byla těhotná, nebo jsme se o ní mlátili a byl problém, že jo. Takže Jarmila byla jediná, která vydržela s námi, protože už jsme viděli, těhotná nebude, pařit s náma umí, na šňůry umí jezdit, protože projela Ameriku, čili my když jsme jí řekli, že jedeme z Vizovi z Dláště, tak říkala, hoši, to je saranda, jedem. Takže to byla jediná dáma v kapele, no a my teď samozřejmě zase pánská sestava, vlastní repertoár, vlastní muzika ovlivněná Valašskem, takže Flaret funguje dál, bylo velké štěstí, nebo jsem si to schovával, už nevím ty nápady, že jsme potom, kdy odešli Jarmilka a každý, spousta lidí, protože spíš i těch starších si mysleli, že jsme spíš doprovodná kapela Jarmily, tak si říkala, a co teď budu to jenže. My jsme vydali zrovna, zaplať pánbu, jednu z nejlepších desek Okrása Havalašská, vlastně úplně novou. V té době, vlastně v 50 letech jsem skládal veškerou tu muziku a ona se to chytlo úplně fantasticky u kritiky, u fanoušku. No a tím nám to zase nasměrovalo přesně tam, kam chceme, udělali jsme už další desku a funguje to. Prostě úplně fantasticky dál. No a co vás teďka čeká za vystoupení po Horňácku? Já vím, že to máš manažerku. Já to fakt nevím, já vím vždycky, že všechny víkendy máme plné, ale jako rozhodně, co můžu vypíchnout, je naše domácí Vizovické Trnkobraní. Jo, tam jsem slyšel, že budou tady vaši košteři, nebo z Horňácka, že pozvali. Oni v té firmě velké u nás ve Vizovicách vlastně pozvou, já nevím, tam je třeba 300, 400 vzorků, a právě, že tady z celého, jednak Valašska, ale tady z celého i Slovácka, tady vůbec z toho našeho, no z té naší krásné Moravy bych řekl, protože českou slivovicu bychom tam netestovali. A budou tam košteři, protože je pravda, že všichni potom pomůžou vybrat ten nejlepší vzorek a třeba se budeme divit, třeba to bude zrovna tady. Horňácká, tak ty už koštoval, tak co to jako, co říká na to? Mně se líbí, jako hořelku z Durancí není jednoduché udělat, to my Valaši víme. A co jsem tady koštoval, tak byla vynikající a už se těším, že si před koncertem ještě samozřejmě na kuráž dáme. No Flaret měl loni 30 roků. Tak co se nachystali? No, oslavili jsme statečně. Jednak jsme dělali obrovské turné, ale jako celoroční, opravdu bylo asi 100 koncertů. My nejsme jak tak, jak já si říkám srandu z těch pražských kapel, jak říkají, my vyjedeme na velké turné a řekne 5 koncertů. No tak my jsme opravdu hodili 100 koncertů. A protože my rádi hrajeme, že jo? Tak my zase nepotřebujeme plnou halu a miliony, nám stačí normální honorář slušný, na který každá obec, dejme tomu, má, ale zase my se dostaneme k těm lidem, k těm správným, jádrným lidem, co máme rádi. Takže co jsme udělali? Udělali jsme těch 100 koncertů, udělali jsme hlavně CDčko, jako takzvaný živý výběr, což je, myslím, že... Kolikáte pořadí? No to už je asi 15. Ale živý výběr takových těch pecek a dali jsme tam jenom ty poslední nejnovější věci z krás Valašska. Ale co jsme ještě udělali a co byla opravdu krásná práce, i když to byla teda řehole, jsme udělali výpravnou knihu, která má 600 fotografií, mraky různých vzpomínek a hlavně Jakub Malovaný, mladý autor ze Zlína, inspicient z divadla a herec vlastně už teď, si dal tu práci, že objel všechny, Jakub Malovaný, objel všechny naše bývalé členy, udělal s každým, jeden byl, nejel samozřejmě za Davidem třeba do Austrálie, David přiletěl sem, ale jinak prostě objel za Vlastou Redlem, byl za Armilkou, za všema členama a udělal velké rozhovory, názory na Flaret, prodošli toto, mně se líbí, je to všecko, nic jsme nestříhali, všechno
všechno jsou ty názory muzikantů, jak mají být. Plus samozřejmě obsahuje to různé historky z natáčení starých fotek. Já mám prostě v diářích mraky starých fotek, čili tam, no to by si člověk musel přečíst. Je tam i CDčko v tom, je tam vložená. Ne, my jsme udělali opravdu knihu, úžasnou knihu, která se jmenuje Umělci na šňůře. Máte tady? Našeho hitu máme samozřejmě. No a my jsme samozřejmě ještě chtěli k těm 30 dát zpěvník. Takových, dejme tomu 75, jsme tak vybrali písní, které se dají krásně hrát se španělskou a španělkou, hrají se u táboráku a všude už. Vím, že jakože i téměř zlidovili některé. Tak to jsme nestihli loni a to jsme udělali teď před měsícem letos, protože to jsme fanouškům slíbili, tak jsme konečně udělali ten zpěvník, takže jsme ho samozřejmě sem taky dovezli. No to já myslím, že to byla dobrá propagace, ne? Co jsme teďka nevykládali si. To jsme... Půjdeme jsme na toho papoucha, ne? Vy jste papouch? Nevím. No tak to je ten panák. U vás to říká jak panák? U nás se mu říká skokan. Skokan. No jdeme na skokana, nebo no, jako různě, vampire. U nás jsou různé názvy, ale skokan jako je takový, a už tam prlá, že jo, normálně. Máš pěkné tričko. Mám, seš. Kurně, ale je dobrá postava. Jaký děláš sport ještě, prosím tě? Vidím, že jsi takový vyzáblý. No, já jsem na kole. A víš co, já jako oni říkají, že rybařina je sport, že jo? Já chodím na ryby. Jezdím na kole, ale hodně chodím, jako blouňám, jak se říká po hřibě, a potom Valašsku, jako já mám rád Valašsko, anebo Valašsko, tady kdybych byl dva, tři dny, tak anebo i zítra jsem si říkal, my jedeme až potom... A Filipovi, udolí budete spát, takže... Takže bych se prošel, protože my jedeme až někdy večerem v Ostravě, čili jsem si stejně říkal, že se projdu tady, jo, protože ta příroda je nádherná. Dnes takže... budeš moc, dnes ti jako rozumíš tomu, ten koncert bude náročný. Uvidíme, to všechno. Na Hornánsku, to znamená... Ale jezdím sem tady do Suché Lozy, jde na Dobánova, nebo... To je daleko. Hordějov, to je daleko. No, to je daleko, to je Uherskobrodsko. No to je už Uherskobrodsko. No. Ale jezdím sem na ryby teda taky, no. Jo? No. Dobré, tak Zdeněk Hrachově, vítej, já ti děkuji, já ti blahopřeju, děkuji ti za krásný rozhovor. Myslím, že taková reklama na YouTube bude demonstrovatelnost skoro 12 000, když po hornáckých samosťách, teďka to bude po floretu také možná trošku vyšší, zase to naběhne, takže tak jsme rádi. Já ti blahopřeju, děkuji. Děkuji moc taky.